Dámy a pánové, vítejte u speciálního vysílání věnovaného dvojnásobné vraždě, která se stala v Klánovickém lese. Neznámý pachatel tam zastřelil 32letého muže a také jeho teprve dvouměsíční dcerku, kterou vezl v kočárku. Od té doby je střelec na útěku a policisté po něm bezvýsledně pátrají. Já jsem si dnes pozval do studia dva kolegy, kteří se věnují krimi podcastům. V Hlasech zločinu se i díky archivu krimi zpráv věnují těm největším a nejbrutálnějším kriminálním případům za posledních několik desítek let. Václav Janata a Jakub Kvasnička. Pánové, vítejte. Ahoj, Michale. Ahoj. Pánové, poprosím tebe, Vašku, pojďme si zhrnout, co vlastně víme, co se onen osudný den v pátek odpoledne vlastně odehrálo. Jak říkáš, na tu kauzu se vlastně musíme podívat od samotného začátku, protože už to tady několikrát zaznělo, těch informací je skutečně velice, velice málo. A od čeho se tedy můžeme odpíchnout? Co víme? 15.12., tedy v pátek, jedna z obyvatelek Klánovic prochází kolem svého domu a najednou z lesa uslyší střelbu. Ona nedokáže přemoct svoji zvědavost, což vlastně ve výsledku bylo dobře. Šla se podívat hlouběji do lesa a najednou vidí kočárek a 2 metry od něj nehybné tělo. A ona v tu chvíli se zachovala velmi správně, protože i hned zavolala na tísňovou linku 112, kde právě zmínila i tu podezřelou střelbu, kterou krátce před tímhletím hrůzným nálezem slyšela. A tam jí i hned poradili, ať vlastně si toho místa, nechci říct příliš nevšímá, ale ať už nechodí raději blíž, aby třeba nepoškodila nějaké stopy. A odebrala se zase zpátky ven kousek z toho lesa na nejbližší křižovatku a počkala na policejní hlídku. Policisté byli na místě vlastně záhy a rozjelo se to velké vyšetřování. Policisté byli na místě a začali pracovat během několika desítek minut, jenže za tu dobu ten pachatel mohl, pánové, zmizet. Uvědomme si, že je pátek, je krátce po 3 hodině odpoledne, je zima, to znamená, že se ve 4 hodiny stmívá, takže policisté, než přijeli na místo a než na tom místě začali pracovat, ten pachatel měl několik desítek minut náskok, aby mohl zmizet. Policisté připouští, že ani po několika dnech toho pachatele nemají. Co na to, Jakube, říkáš? Je to poměrně svízelná situace, když si vezmeš, že vlastně po Praze běhá magor, který byl schopný zabít dvouměsíční dítě a jeho mladého otce. To je jako naprosto šílená představa, že mezi námi nikdo takový je. No a samozřejmě lidová tvořivost, i vzhledem k tomu, že těch scénářů má policie několik, ale žádný vlastně nezveřejnila, tak lidová tvořivost pracuje díky sociálním sítím, které teď dělají samozřejmě medvědí službu celému tomu případu. Objevují se informace o tom, že policie ve skutečnosti pachatele zná, že to je cizinec. Už se k tomu dokonce musel vyjádřit. Těmto fake news, to chci zdůraznit, že policie opravdu nikoho nemá. Ona největší pravděpodobností opravdu nikoho nemá a to, co jde po internetu, tedy že policie nikoho má, že to je cizinec a že se bojí kvůli citlivosti této skutečnosti zveřejnit tu identitu, to je prostě lež a už se z toho stala politická záležitost, už se k tomu musí vyjadřovat minister Rakušan, už je pod obrovským tlakem a je jenom otázka času, kdy se to zvedne politicky a půjdou do sebe zároveň i politici, protože samozřejmě ano, po několika dnech dlouhých dnech bez výsledků policie vypadá pro veřejnost neschopně, ale my si můžeme poté rozebrat, zdali je to neschopnost, nebo je to mlžení, je to taktika, strategie, těžko říct. Oni se objevily informace, že policisté chodí dům od domu, klepou na sousedy, na místní, ptají se, jestli mají kamerové záznamy, jestli si nevšimli něčeho. Upřímně, spousta těch lidí má kamery na domech, ale ty kamery směřují pouze ke vchodovým dveřím nebo ke garážím, nenatáčí ulici. To znamená, že policisté mají zaprvé o to složitější situaci. Na druhé straně se objevily informace, že by policisté měli mít jakýsi identikit. Já už jsem od začátku říkal, že si nemyslím, že má policie identikit možného pachatele, protože pokud by ho měla, tak by ho zveřejnila a dala by ho médiím. Vašku, co si ty o tom myslíš? No, to je hezký příklad třeba toho prvního podezření nebo té první zprávy, která se začala mezi lidmi šířit, ať už na sociálních sítích nebo i v ulicích Klánovic. A ta zmiňovala třeba nějakého záhadného cizince, ale za mě si myslím, že tohle to třeba způsobilo jenom to, že policisté se šli podívat do nedaleké ubytovny, kde
nějací cizinci žijí, ale to, že policie vlastně prohledává ulice Klánovic, vyptává se lidí a během toho, co obchází ty rodinné domy, ty rodinné vily, tak nahlídne i do ubytovny, kde žijí nějací třeba zahraniční pracovníci, tak to není nic neobvyklého. Vlastně takovýhle postup policie dělá v každém podobném případě, a nejen podobném, ale v každém případě. Já bych tě možná doplnil. Ty jsi říkal sociální sítě, lidové vyprávění, ale zároveň i média. Deník Blesk, budu citovat. Podle informací Blesku obcházeli již dříve policisté obyvatele Klánovic s portrétem cizince. Zda šlo o podezřelého nebo třeba svědka, není jasné. Podle některých informací muže pak dokonce našli, to jsme zase zjišťovali my, ale nebyl to ten daný podezřelý, respektive byl to nějaký random člověk, kterého tam zkrátka hledali. Podle tvých informací, to si zase říkal ty, žádný identikit není, což samozřejmě sedí do té teorie, o které se tady bavíme. Kdyby sakra měli identikit, tak ho dají ven, aby lidé viděli, co to je, když dříve známe z minulosti, třeba uprchlý Lubina, který se by the way v tom kalamickém lese také skrýval, identikit byl venku okamžitě téměř. Na druhé straně, když policisté prohledávali tu ubytovnu, tak měli balistické vesty, měli psy, neponechali nic náhodě, takže možná pracovali s tou variantou, že by se v té ubytovně v nějakém tom pokoji mohl ten pachatel skrývat. Já myslím, že tam vlastně tohleto celé možná způsobilo tyhle ty řeči to, že policie v těch prvních okamžicích ne, že pracovala s touhle variantou, ale ona musela pracovat vlastně s každou variantou. Ona musela pracovat s tím, že ten pachatel utekl někam do lesa, a to si musíme připomenout, že Klánovický les svojí rozlohou asi 290 hektarů je skutečně obrovský. Tam skutečně ten pachatel mohl se rozeběhnout kterýmkoliv směrem, ať už na stranu do Prahy, nebo na stranu směrem do Středočeského kraje. Ale samozřejmě policie na začátku musela pracovat i s tím, že šlo třeba u nějakého přímo obyvatele Klánovic. Musela pracovat i s tím, že ten vrah, a teď samozřejmě to velice přeženu, může stát za nejbližším stromem. Je to tak, ale zase, když se vrátím k tomu cizinci, o kterém ty jsi mluvil, Rakušan, budu citovat. Není pravda, že policie identitu pachatele zná a tají, jak se v posledních hodinách šíří hoaxem. Snaha zneužít takovou tragédii je prostě odporná. Ta část lidí, která se vyžívá v tom jaksi kolování těchto informací, zkrátka s tím přišla a živí to, a je to přesně ten příklad. Mám sestřičku, moje sestra pracuje na ministerstvu z dob covidové. To byl další známý fake news, který se v tu šířil. Takže samozřejmě nevíme, kdo to byl. Takže ve finále to možná, ale v skutečnosti je taková, že policie nic k tomu nemá. Jak už jsme v krimi zprávách nastínili, v podstatě ten pachatel měl bezprostředně počinu spoustu možností, kam zmizet. Ono to možná vyznívalo směšně, že jsme říkali na sever, na východ, na západ, na jih a tak dále. Ale jen kousek odtud je zaprvé železniční stanice, odkud jezdí vlaky do Prahy i do Kolína. Pokud tam měl přistavené auto, mohl sednout do auta, mohl odjet na dálnici D11, která vede také do Prahy, do Hradce Králové. Takže těch variant je několik a policisté samozřejmě museli veškeré ty varianty projít. A chci teď trošičku přejít na další věc, a to je motiv. Pánové, s touto otázkou policisté samozřejmě pracují. Jaký měl motiv pachatel, že zastřelí muže a jeho teprve dvouměsíční miminko, které má v kočárku? Jak tohle někdo mohl udělat? Protože upřímně tohle si za dobu, co pracujeme v médiích, nepamatujeme, že někdo zastřelil dvouměsíční miminko. Jaký mohl mít pachatel motiv? Nepamatujeme si to my a nepamatují si to ani policisté. Jiřina Hofmanová, která včera byla hostem legendární kriminalistka, říkala, že to pro ní byl naprostý šok, že tohle to zkrátka se nevídá. A ten motiv, tam je základní otázka, Vašku, asi, jestli to byla náhoda, nebo jestli to náhoda nebyla. A okolo této otázky se to všechno točí. Tohle je gro celého toho případu. Co vedlo pachatele vůbec k takovému činu? A zda záměrně chtěl skutečně zabít oba ty lidi, jak toho tatínka, tak to malé dítě, a nebo chtěl zautočit jen na jednoho, ať už tedy na tatínka nebo na dítě. A tohle je vlastně to, co teď musí zjišťovat kriminalisté. A oni podle mě se teď musí spoléhat na nejrůznější expertízy, ať už je to balistická, ať už to budou výsledky patologického zkoumání. Oni vlastně, jim nezbývá, kromě samozřejmě toho, co jsme mohli vidět v uplynulých hodinách a dnech pročesávání lesa. Za mě si tedy myslím, že nehledali policisté v lese nic konkrétního. Myslím si, že
chtěli spíš zmapovat ten terén, získat nějakou místní znalost, abych to přiblížil divákům, tak zkrátka vědět, že tamhle někde u železnice žije třeba nějaký bezdomovec, tamhle chodí pán každý den na dřevo, tamhle si často hrají děti, staví si tam nějaké bunkry. Tohle všechno vlastně policisté museli zjistit a proto třeba ten les pročesávali. Ale jinak si myslím, že to hlavní, ta pozornost teď kriminalistů, po tom, co vyslechli všechny možné svědky, se upíná na výsledky znaleckých expertíz. Na druhé straně, nemyslíte si, že pokud by tam šlo o mstu, pokud by tam šlo o nějaké vyřizování účtů, že by pachatelé už policisté měli, nebo respektive, že by aspoň měli nějaký okruh možných pachatelů a že by nebyli tam, kde jsou, to znamená, že by jasně řekli, pachatele stále nemáme? Přesně tak, tam se policie, jedna z těch verzí je, že to zkrátka byla takzvaná srdeční msta, že tam šlo o nějaké věci uvnitř, jaksi té rodiny, ale tam k tomu hrozně moc těch indicí nenahrává a ta hlavní indicie, to si přesně zmínil, protože ve chvíli, když by to tak bylo a skutečně tam šlo o nějakou opravdu srdeční mstu, teď už jsme opravdu v rámci jako v rovině spekulací, to je důležité zdůraznit, tak by pravděpodobně policie měla nějaké informace, ať už hovory, SMSky, důkazy, někdo by věděl, že tam k něčemu došlo z té rodiny, někdo by to řekl, zkrátka ta policie v tomto směru je poměrně jako schopná a nic se, na nic se jako přišlo, nebo respektive už by to, jak si říkal, bylo venku, nebo myslím si, že by určitě měli více stop. Myslím si, myslím si. A není bohužel ta pro policisty nejhorší varianta ta, že ten muž byl s tím kočárkem v nesprávnou dobu na nesprávném místě a narazil v podstatě na šílence, který ho neznal, který s ním měl v tu chvíli nějaký konflikt, vystřelil několika ranami, usmrtil toho muže, jednou ranou usmrtil toho kojence, a z místa zmizel. Nebyl tam žádný vztah a ten člověk měl náskok a je pryč. Tahle varianta by byla samozřejmě vůbec tou nejsložitější pro kriminalisty, protože pak oni skutečně se takzvaně nemají čeho chytnout. Tady už několikrát zaznělo, že takový případ vlastně tady nebyl. Můžeme vzpomenout třeba na lesního vraha Viktora Kalivodu, kde něco podobného bylo. Že skutečně to byla velká náhoda. Ti lidé skutečně, jak si říkal, byli ve špatný čas na špatném místě. Ale k tomu dopadení pak pomohla znovu velké štěstí, velká náhoda. Tam si tehdy všimli automobilu toho pachatele, dali si dohromady vlastně balistiku, o té jsme tady před malou chvílí mluvili. To je jedna z důležitých věcí, které mají teď kriminalisté v ruce. Ale jinak skutečně, Michale, jak si řekl, pokud to byl náhodný střelec, pokud vlastně tam není žádná vazba, tak teď může trvat roky, než kriminalisté takový případ objasní. A samozřejmě ho nemusí objasnit vůbec. Já bych si tady vypomohl třemi citacemi třech expertů, kteří naopak se kloní k tomu, že to náhoda je. Josef Klíma, dítě je klíč. Nejvíce mě na tom případu zaráží vražda dvouměsíčního dítěte. Kdyby tam šlo o obchodní pomstu, o nějakou hádku spod dvou mužů, tak by jeden zabil toho druhého, ale nezabil by dítě. Něco mi říká, že v tom sporu bylo důležité. To je první názor, který obhajuje tuto teorii. Druhý názor, dneska Andor Šandor má rozhovor pro server Život v Česku. K usmrcení dítěte omylem nedošlo, to by se otec musel za kočárek schovávat. Dvojnásobná vražda v Klánovickém lese zřejmě byla msta, tvrdí Andor Šandor. A psycholog Klimeš, který mimochodem v Klánovicích bydlí, agrese šla i proti tomu dítěti. Takové dítě není svědek, nemluví. Kdyby ho zajímal jen ten muž, tak jde proti němu. U biznis vraždy bych nečekal agresi proti kojenci. Tady očekávám srdeční záležitost. A já doplním ještě bývalou kriminalistku Jiřinu Hofmanovou, která říkala, že to pravděpodobně nebyl nájemný vrah, protože pokud by to byl nájemný vrah, tak ten by vystřelil jednou najisto. Ale ten člověk možná střílel v afektu, protože vystřelil čtyřikrát na toho muže, jednoho trefil do hlavy a následně tedy zbraň obrátil proti kojenci a vystřelil jednou ranou do kočárku, kde se trefil do hrudníčku toho malého miminka a zastřelil ho. To znamená, že kriminalistka, bývalá elitní Jiřina Hofmanová tvrdí, že to pravděpodobně nebyl nájemný vrah, že nešlo o nájemnou vraždu. To si myslíte také? Těžko říct, pánové, já fakt nevím, ale pojďme se jako říct, kdo, jaký chlap by dokázal zabít kojence, jako jaký chlap by to dokázal. To buď magor, ale nikdo, že by to udělal, jako já fakt nevím a myslím si, že opravdu ta teorie, o které jsem mluvil, že to byl nájemný vrah, je nesmysl.
policisté teď mají velice těžký úkol, zvlášť pokud opravdu šlo o nešťastnou náhodu a pokud tedy ten člověk byl na nesprávném místě v nesprávnou dobu, tak to je asi pro policisty ta nejhorší varianta. My máme na místě v Klanovickém lese našeho reportéra Jaroslava Kasnara, který tu situaci sleduje od samého začátku. Jardo, přeji ti dobrý den. Dobrý den. Jardo, já tě poprosím, pověs mi, jsou na místě stále policisté, protože oni ohlásili, že to pátrání v lese oficiálně ukončili, nicméně říkali, že budou v okolí Klanovického lesa stále hlídkovat, aby se lidé cítili bezpečně. Narazil jsi ty na policejní hlídky? Ano, je to skutečně tak. Na policejní hlídku jsem tady dnes narazil, konkrétně tady v tomto místě, kde vzniklo i malé improvizované pietní místo, projížděla hlídka městské policie, ale i dál jsme narazili potom na hlídku státních policistů. Opravdu tady ty policisté potom, co byla včera před 16. hodinou ukončena ta velká pátrací akce v lese, tak tady opravdu projíždějí a hlídkují tady aspoň v ulicích jsme potom. Jardo, co místní, jak reagují na tu situaci? Samozřejmě tím místem pravděpodobně obchází strach. Byl jsi se podívat v tom lese, narazil jsi třeba na běžce, na nějaké sportovce, chodí lidé do lesa na procházky, nebo je ten les v podstatě prázdný? Tak ten les je včera po ukončení té velké policejní akce už volně přístupný a byli jsme se tam dnes podívat, procházeli jsme tím lesem poměrně dlouho, protože jak už zaznělo, ten les je opravdu velmi rozlehlý a musím říct, že jsme nikoho nepotkali. Nevím, zda tomu třeba nahrává i to, že není příliš hezké počasí, chvíle mi tady v Klánovicích dokonce poprchává, navíc je také dopoledne, lidé mohou být v práci, ale když jsme tady byli v minulých dnech, tak vždy jsme tady někoho potkali. My jsme došli i na velkou takovou spojnici nebo cestu, která prochází tím Klánovickým lesem, kde jsme pokaždé někoho zahlédli a dnes jsme opravdu neviděli vůbec nikoho v tom lese. A musím říci, že ten pohyb lidí tady v okolí vůbec toho lesa, tak jsme zaznamenali dnes opravdu velmi malý nebo spíše takřka žádný. Jardo, objevily se informace, že by policisté znovu měli prohledávat nedalekou ubytovnu. Máš nějaké informace o tom, že tam skutečně policejní hlídky byly, že tam pracovali? Ano, tuto informaci jsme zaznamenali také a my jsme se jí samozřejmě rozhodli ověřit a to přímo na místě. Byli jsme se u té ubytovny podívat. Já jsem tam mluvil dokonce s člověkem, který tam pracuje jako ostraha a ten mi řekl, že tam policisté vlastně byli hned na začátku, ale od té doby už tam znovu nebyli a nikdo tam v poslední době vůbec nebyl. Takže tato informace pravděpodobně nejspíš spadá do těch, jak už jste o nich před malou chvíli mluvili, do nějakých těch dezinformací, kterých se teď objevuje opravdu velké množství. Jardo, já ti děkuji za rozhovor, za tvou práci. Vašku, upřímně, ty to okolí tam znáš. Co místní lidé, jak reagují tam na tu situaci? Ty jsi s několika lidmi mluvil, tam asi není úplně nejlepší nálada, atmosféra. Dá se říct, a v krimi zprávách tohle už také zaznělo, že ti lidé se tak trochu rozdělili na dvě skupiny. Jedna skupina, ta jakoby si nechtěla připustit, že se tak ohavný čin mohl v jejich lese, v lese, kam jsou zvyklí chodit sportovat, na procházky s dětmi, že se něco takového u nich mohlo stát. A ti se zkrátka dělají, jakoby se nic nestalo. A pak samozřejmě ta větší skupina lidí, ta cítí strach, zůstává raději doma, kouká se spoza vrátek, spoza plotu na to dění kolem, jak kolem projíždí policisté a do lesa raději nechodí. Já jsem hovořil s několika lidmi a vlastně i se rozchází ten popis toho, co policie vlastně hledá, na co se ptá, jak pracuje. Jeden člověk mi třeba popisoval, že policie se přímo ptala, zda neviděli třeba někoho podezřelého, jak prochází lesem, jak vychází z lesa, ale také se třeba ptali na to, jestli ti lidé neslyšeli výstřely. A
to jim třeba těm svědkům přišlo tak trochu paradoxní, protože si musíme uvědomit, že Klánovický les je les v tom pravém slova smyslu. Tady není to stromovka v centru Prahy, nejsou to park v Lužánkách v Brně. Je to skutečně les, kde probíhají teď ještě na přelomu podzima a zimy každý víkend hony, kde ještě před několika týdny měli myslivci velkou akci na odstřel divokých prasat. A v takovém lese se ptát na to, jestli někdo neslyšel nějakou podezřelou střelbu, zní, a to si musíme říct, zní, ano, zní to paradoxně. Na druhou stranu znám také člověka, který mi popisoval to, že policie kontrolovala zbraně ráže 9 mm a minimálně jednomu z nich tu zbraň si vzala na nějaké expertízy. Takže ano, můžeme potvrdit, že to vyšetřování se skutečně rozjíždí všemi možnými směry. Panové, pojďme se teď podívat trošku do historie Klánovického lesa, protože upřímně, když jsme se dívali do té historie, tak Klánovický les už před několika sty lety nebyl úplně bezpečný. Nebylo tam úplně bezpečno, bylo tam několik kriminálních případů, které se tam zaznamenaly. Jakube, ty jsi to zjišťoval, co jsi tam třeba objevil? No, myslím, že milovníci temné turistiky mají další zajímavou destinaci. On ten les, nechci říct, že je prokletý, nemám rád tato silná slova, ale zkrátka už ta historie od 12. století, už v roce 1142, kníže Vladislav nechal v podstatě vyčistit les od loupežníků. Oni tam, byl to les, který byl prolezlý loupežníky dlouhá staletí. Vladislavovi se to vyčistit úplně nepodařilo, protože v 16. a 17. století tam loupežníci znovu podnikali své nálety. Bylo to hlavně kvůli tomu, že v blízkosti vedla frekventovaná císařská cesta, po které je děli bohatí konšelé, takže tito loupežníci zkrátka měli jasný cíl a je zajímavé, že katovské a soudní knihy těch okolních měst už od 16. století obsahují právě informace o popravách loupežníků z Výdrholce. Výdrholec se dříve jmenoval Klánovický les. Klánovický les se jmenoval až podle Klánovic, podle Václava Klána, který v roce 1878 postavil Klánovice v jako lesní městečko takové, jinak ten les patřil Lichtensteinům. Co je další jako zajímavá věc, nejen kvůli jako loupežníci, ale vlastně první dochovaný pomník v lese je z roku 1880 a tento pomník připomíná, co myslíš, Michale, připomíná vraždu. Připomíná vraždu, když budu citovat ze zápisu z místní kroniky. Dne 5.2.1880 byl zavražděn pytlákem Václavem Škorpilem z Blatova lesní adjunkt myslivec Diviš v lese Výdrholci. Na místě činu dala lesní správa postavit pomník vrahu v trest smrti změněna na 20-letý těžký žalář, v něm za 2 roky zemřel, takže vlastně první pomník, který vznikl v Klánovickém lese, byl pomník vraždy, ale samozřejmě, jak si říkal, i ty moderní dějiny následují neuvěřitelné příběhy, skrývaly se tam dva vrazy. Je to tak, já pánové musím říct, že můžeme zajít do blízké minulosti, ano. Kdy jsme objevili další případy, samozřejmě kterým jsme se i my věnovali. Jedno jméno, například David Lubina, Pašku. David Lubina, tohle jméno třeba ještě někomu příliš neřekne, ale to druhé, Michal Velíšek, to už určitě ano. Televizní stříhač, který se na Karlově náměstí zastal ženy a právě David Lubina na něj několikrát vystřelil, zavraždil ho a z Prahy utekl. No a kam utekl? Sedl na vlak, jel rovnou do Klánovic a 3 týdny se schovával právě v Klánovickém lese, v jednom z bunkrů. Teď je ale potřeba si nepředstavit ty vojenské bunkry, které někde jsou ještě z druhé světové války. Tohle byly spíš takové ty klasické dětské bunkry, zemlianky, pár větví, metr na metr. A tam on se 3 týdny v Klánovickém lese schovával, než ho dopadli policisté. A další případ, k tomu bych se chtěl věnovat asi hlavně, protože ta podoba s tímhle případem, s tímhle aktuálním je skutečně veliká. Rok 2014 a dopadení Oldřicha Konráda. Vražda hledače pokladů. Tenhle celý případ vlastně začal už o několik měsíců dřív. Tehdy, už to jméno je prozrazeno, můžu to říct, právě Oldřich Konrád se specializoval na vykrádání domů. A v Praze vykradl jeden dům, jenže majitelé, a teď je trochu velká náhoda, 25. prosince se to stalo. Takže za pár dní to bude právě 10 let, co vykrádal dům. Majitelé si ho všimli, on začal utíkat, soused ho začal pronásledovat a Oldřich Konrád se otočil a vystřelil na něj. Naštěstí ho jenom poranil do nohy. A teď pozor, uplyne několik měsíců a Klánovickým lesem prochází hledač pokladů. A Oldřich Konrád
si právě v Klánovickém lese, v jedné z částí, schovává několik let, si tam schovával lup ze všech možných vykradených domů. No a když vidí, že se k tomu místu blíží hledač pokladů, tak dostane strach a neudělá nic jiného, než že na něj začne střílet. Zavraždí ho a odejde pryč. A až druhý den se na to místo znovu vrátí a to mrtvé tělo polije benzínem a ještě spálí. A policisté vlastně po tomto muži pátrali dlouhé 2 roky, než ho dopadli, než si dali dohromady balistické expertízy, než zjistili, že někdo, kdo postřelil tady jednoho ze sousedů do nohy, je to vlastně stejná zbraň, která v Klanovickém lese vraždila. A ještě složitější bylo vypátrat, že nejen stejná zbraň, ale že tu zbraň držela i stejná ruka, sice Oldřicha Konráda. Pánové, je to neuvěřitelný, ten rok 2014, je to neuvěřitelný, jak je to podobný. Přečtu jednu citaci z té doby. Podle svědků se v oblasti pohybuje podezřelý muž, který vypadá velice zasmušile, působí přátelským dojmem a je pravděpodobně ozbrojený. Už v roce 2014 lidé báli chodit do Klánovického lesa a přesně ten případ se vyřešil až za 2 roky, což je taky velice zajímavé. A my můžeme spekulovat samozřejmě o tom, jak dlouho bude trvat vyšetřování tady toho případu, ale přesně tak, ten Klánovický les má neuvěřitelnou historii a jak jste říkali, to vyšetřování těchto případů netrvalo dny, ale trvalo nějakou dobu. V tomto konkrétním případě, ať se tedy vrátíme teď k dvojnásobné vraždě v Klánovickém lese, je policie pod obrovským tlakem. Média, veřejnost, politici chtějí znát vysvětlení, chtějí znát nějaké jasné indicie, jasné kroky, jak policie pracuje a hlavně my všichni si přejeme to nejdůležitější, aby policisté toho dvojnásobného vraha co nejdříve našli. Jenže ono to asi pro policisty nebude tak jednoduché. Nebude to jednoduché. Já se teď, to mi snad prominete, znovu trochu vrátím k tomu Oldřichu Konrádovi, protože tam proběhlo několik pátracích akcí v lese. My jsme teď viděli teprve vlastně druhé pročesávání, nejdřív o víkendu, teď vlastně předevčírem a včera. V tom případu toho Oldřicha Konráda to bylo několikrát. Byly tam stovky výslechů. Je otázkou, kolik lidí se doposud podařilo policii vyslechnout. Byly to skutečně desítky nejrůznějších různých expertíz. Samozřejmě některé ty expertízy trvají třeba pár hodin, pár dní, ale na některé je potřeba skutečně si počkat třeba i několik týdnů. Policisté tehdy museli projet stovky nejrůznějších databází a to samé je podle mě čeká v těchto dnech. Upřímně, co si myslíte, nebo respektive jakou máte teorii o tom, kde by ten pachatel teď mohl být? Samozřejmě, když policisté prohledávali Klánovický les, tak někteří tvrdili, že možná hledají buď samotného pachatele, který se tam může schovávat, nebo jeho tělo, že tam mohl spáchat sebevraždu, nebo vražednou zbraň, která se stále nepodařila najít. Nicméně policisté ukončili to pátrání s tím, že v lese nenašli žádnou důležitou stopu ani někoho, kdo by s tím činem mohl být spojován. A ten člověk, ten pachatel je pryč. Kubo, máš nějakou teorii, kde by ten člověk se teď mohl schovávat, nebo respektive nemyslíš si, že už má takový náskok, že už může být dávno třeba za hranicemi? Samozřejmě tato teorie je velice pravděpodobná a bude to strašně těžké pro policisty. Kor, když přesně jak si říkal, ten tlak je obrovský po epidemiolozích, vojenských expertech, ekonomických analyticích, jsou z Čechů kriminalisté, co Čech, to policajt, najednou všichni ví, všichni mají ty teorie a všichni ví, jak to policie má dělat. A je to, ta policie je v opravdu šíleně složité situaci a ministr Rakušan pod obrovským tlakem a bude chtít výsledky. A ano, je jasné, je téměř jasné, že v Klánovickém lese není mrtvola, není ani ten vrah a není pravděpodobně ani zbraň. Jiřina Hofmanová, kterou jsme tady několikrát citovali, nám říkala, že vlastně už v těch prvních dnech by tohle našli, jo? Že ty psi by prostě našli zbraň, našli by tělo, našli by důkazy, kdyby tam nějaké byly. Otázka je, samozřejmě to už pak jsme v rovině spekulací, jak moc jak moc důležité bylo to druhé pročesávání lesa, jestli skutečně policisté ještě hledali nějaké zásadní věci, anebo už to spíše byla jakási povinná pátračka pro média a veřejnost, že se zkrátka něco děje, aby policisté vypadali akčně, ale my nevíme, co oni mají a samozřejmě my zase nemůžeme říkat, že třeba vůbec nic nemají, protože my to nevíme. Jo? Ale podle toho, jaké indicie máme, tak těch informací není moc, identita pachatele je neznámá a jedna z teorií samozřejmě je, že už je dávno za kopečky. Což je asi ta nejhorší varianta. No. Já v těch závažných případech nerad spekuluji, protože skutečně těch informací je velice málo, ale
Co pravděpodobné je, a myslím si, že asi můžeme tak trochu uklidnit obyvatele Klánovic, ale nejen Klánovic, ale i těch přilehlých obcí, jako jsou třeba Jirny, Šestajovice, Újezd, Úvaly, skutečně tam žije velké množství lidí. Myslím si, že pravděpodobné je, že ten pachatel už v tom lese není. Policie ten les prohledala a ty obavy, že... A zase může být někde kolem, že jo? No, to je taky schovává, za mě nejsou příliš pravděpodobné. Opřímně asi nebudou lidé v bezpečí, nebo respektive nebudou mít klidné spaní do té doby, než policisté nevyhlásí, nebo respektive třeba nesvolají nějaký tiskový briefing a neřeknou, dámy a pánové, podařilo se nám najít podezřelého a tak dále. Myslím si, že asi do té doby budou žít lidé aspoň tedy v okolí Klánovic ne v nebezpečí, ale nebudou mít asi dobré spaní. Ale jak zaznělo, to může trvat roky. Vem si případ taxivraha, jak si taxikáři báli 3-4 měsíce média, titulky, titulní strany 3-4 měsíce, pak ty vraždy ustaly, vlastně nějak to vybublalo, nějak se na to zapomnělo a taxivrah se chytil až za 2 roky, stejně jako Konrád, vrah z Klánovického lesa. To znamená, že my tady my opravdu nemůžeme čekat, že se to třeba, nebo my můžeme jenom doufat, že se to rychle vyřeší, ale i podle těch náznaků víme, zatím nemáme zatím jistotu. No a nechme se překvapit. Já musím říct, že je to případ upřímně, který nepamatuji. Já když jsem se poprvé dozvěděl o téhle informaci nebo respektive o tomto případu, tak jsme si v Krimi zprávách říkali, že pravděpodobně došlo k vraždě, následné sebevraždě, protože tak to bývá, bohužel. Ale o tom, že bychom tady měli dvojnásobného vraha, který zavraždí kojence a který zavraždí muže, který s ním jede na procházku, tak to si nevybavuji a nedokáže si představit, jaký je profil toho vraha. Psychický, psychologický profil takového člověka, který vezme zbraň a který vystřelí do kočárku na kojence, který vás nemůže identifikovat, který vás nemůže nějakým způsobem proti vám vypovídat a tak dále. To přece musí být někdo, s kým policisté budou mít co dočinění a nebude to vůbec pro ně jednoduché. To je právě v rámci těch spekulací, jestli to byla náhoda nebo ne, protože my všichni tři jsme tátové a představa, že v něčem takhle v tak míru milovné situaci, jako když táta jede s malým miminkem, s kočárkem do lesa, se stane něco takhle strašidelného, tak hledat odpovědi v nějakém profilu toho člověka, který to udělal, je obrovsky těžké a zvláště pokud těch informací je tak strašně málo. A opravdu by mě strašně moc zajímalo, jaké skutečně ta policie informace má, jestli jich má víc než ty, o kterých se spekuluje a jestli má aspoň nějaký, jak se říká, sever. Jak odborníci říkají, tak policisté určitě mají více informací, určitě mají několik stop, nicméně je logické, že nám to vzhledem k vyšetřování a postupu vyšetřovacímu nemůžou všechno říci. My jako média, jako veřejnost požadujeme tyto informace, ale logicky od policistů asi nemůžeme získat veškeré tyto informace. To je velký otazník, vlastně co ta policie nemůže říct a co nechce říct, protože samozřejmě nějaké vydávání nějakých silných prohlášení by mohlo pokazit jejich vyšetřovací taktiku a to si určitě nikdo nepřeje. Panové, o tomto případu bychom se mohli bavit ještě několik desítek minut. Nicméně čas je neúprosný. Já vám moc děkuji za návštěvu. Díky za to, že jste přišli, za vaše postřehy a vaše reakce. A myslím, že nejen my si přejeme to jediné, a to, aby policisté pachatele co nejdříve dopadli. Panové, díky, že jste přišli. Díky. Díky. No a i díky za pozornost vám, našim divákům. Mějte se fajn a hlavně, prosím, dávejte na sebe pozor.